zase míříme a spěcháme zpátky do sportovní haly v Českých Budějovicích, protože máme prvního respondenta teď na mikrofonu, kapitána kladenského týmu Adama Zajíčka. Adame, ahoj, vítám tě ve vysílání Sporty TV. Rovnou začnu otázkou. Co bylo příčinou vaší dnešní porážky? Byla to i taková neúplně stoprocentní stabilita během celého zápasu, ta výkonnostní stabilita? Zdravím, ahoj. Určitě podle mě nás sráží jednoduchý chyby, jednodušší prostě jakmile prostě máme nějakou situaci, tak to lovíme po 3 metrech, to se proti Budějovicím nesmí stávat a furt rozhodou drobnosti a ten výkon byl lepší, ale tohle nás sráží, hrozně se nadřeme na ty body. Budějovice, když udělají bod, tak je to prostě snažší. Ta jejich cesta k tomu bodu je mnohem jednodušší, my se k tomu hrozně nadřeme a je sice hezký, že pletař skládá, ale taky všechno prostě bouchá hloupě do bloku a proto Budějovice podle mě mají 12-13 bloků a Budějovice oproti našim blokům, tak to prostě hrajou chytře, bouchají to tam, kde ten blok je nejslabší a my se s tím horko těžko můžeme vypořádat. Takže Budějovice opět zaslouženě podle mě vyhráli, když jsme zdorovali, ale hrozně se na to nadřeme. Chybí nám tam lehkost. Milane, tvoje otázka. Adame, ahoj. Já se, ahoj, zeptám, ahoj. Já se zeptám trošku mimo, nebo ne mimo, je to furt při zápase, tam si při tajmu, aby lidi věděli, bouchal do tabulky hřiště a ukazoval si na střed. Nebylo slyšet co samozřejmě, jestli tady nám to padá, nebo tam, co si tam říkal? Právě jsem prožádal hráče, aby právě ty jednoduché situace, aby nebyly lenivy na nohách, aby právě ty nadražené míče a podobné situace prostě dotlačili k síti, aby ten nahrávač tu kreativitu, prostě vytvořit tu akci pro nás byla mnohem jednodušší. My jak to máme na 2 metrech, na 3 metrech, tak pak je to i nepřesný od toho nahrávače a to je o to, o čem jsem se bavil, že my se na to hrozně nadřeme, takže jsem prosím požádal jsem ty spoluhráče, aby prostě byli na tady tohle důslední, protože proti týmu jako Český Budějovice a útočit po nadražený balon z 2 metrů prostě je těžký. Adame, ještě jedna otázka ode mě na závěr našeho rozhovoru. Co může kapitán kladenských Orlů slíbit svým fanouškům do 3. zápasu? Sliby chyby, no, tak rád bych slíbil to, že se nevzdáme, což se nevzdáme. Prostě musíme bojovat, ale je těžký se na něčem chytit, přijde nám, že jsme prostě takový, no, jako by jsme tomu nevěřili, že můžeme porazit prostě v 3 zápasech. Budějovice hrajou víceméně taky to samý, ale hrajou to účinnějíc. My taky hrajeme nějaký styl, ale neúčinně. Takže něco se musí změnit a musíme tomu věřit, že stále se to může otočit. Adame, děkujeme za rozhovor a přejeme hodně štěstí do zbytku. Držte se. Děkujeme.